Obavy z možných akcí, které může ještě učinit již odstupující administrativa prezidenta obamy napsala právě dnes oficiální mluvčí ministerstva zahraniční věcí Ruska Marie Zacharovová. Nové sankce proti Rusku, dodávky přenosných systémů protivzdušné obrany sírským řezáčům hlav, zcela nesmyslná, ale škodlivá činnost ve všech oblastech zahraniční politiky. Bůh stvořil svět za sedm dní. Současná americká administrativa ho za pár dní může zničit. Nová administrativa začne v Americe působit až po inauguraci zvoleného prezidenta Donalda Trumpa, která se bude konat 20. ledna. Připomeňme, že ještě před pár týdny odstupující prezident Barack Obama sliboval hladké předání moci. Jeho kroky v posledních dnech však nasvědčují spíše pravý opak. Týden před koncem roku 2016 Spojené státy v Radě bezpečnosti nevetovaly proti izraelskou rezoluci a tím mohli stát Izrael poškodit. 30. prosince potom americká vláda oznámila sankce proti dalším devíti ruským institucím, podnikům a jednotlivcům. A jak jsme již informovali, právě v těchto dnech se americká armáda spolu s dalšími členy NATO přesouvá k hranicím Ruska. Uvidíme tedy, co všechno nás ještě do 20. ledna tohoto roku čeká.